že bych si vzal tu mis a řekl, tu káru máme na půl, hele. Jako, to je rada k zešílení. Ale to bych chtěla nějakou postarší minulost. Ale vám to končí, protože teďko se nebude smět chodit klapka. To mě už to skončilo určitě. Proč? No jako já do mis asi už nepůjdu, že? A můžete dělat takovou tu zralou mis. Jo, hodně zralou mis. Se dělá. Zralice. No, zralice a zralé ženy a můžete, vždycky předváděli podzim nebo co, že jo? Já jsem předváděla na tom Kypru plavky. Já vím, ale teď ve zralém věku teď ženy předvádějí podzim většinou. Podzimní plavky. No. Takový opadávající. Jo, takový flanelový plavečky s rukavicema. No ne, ale tak samozřejmě, já to jenom poukazuji na to, že jsou příležitosti, které muž nikdy mít nebude a nikdy si nestěžoval, protože to nejde. To je přirozený, že tohle samozřejmě jo, příležitost. Jo, tak to máte pravdu, že v tomhle směru, když je žena líná a chce to vést život tudy, takže asi má víc příležitostí než chlap. No. No. No už mi to došlo konečně, mi to přišlo úplně ta otázka z začátku. Ne, tak já jenom, že to se furt probírá, ta nerovnost a tak dále, ale nikdy se jaksi nezachytí ta drobnost, že ten muž je někde jaksi diskvalifikovaný, že jo? A nikdo nic neříká, ani muži, ne? A do toho, jak se to víří teďko ve světě pořád, ale píš se na tom, aby to všechno bylo vyvážené, tak já vždycky říkám, s dovolením je pro muže, ne? Jasně, já jsem zastánce mužů, to jako jo. To jako jo. Jako v dobrým, jo? Jako v dobrým, já si myslím, k ním je docela spravedlivá. Jakože umím ocenit, když opravdu jako jsou šikovní, anebo... Jako šikovní, chcete jako řemeslníka, nebo... Je, ten by se hodil moc, ten by se hodil moc. Já už žiju spoustu let sama a spousty věcí neumím, tak tím, že jsem se to musela naučit, tak jsem ocenila, co všechno umíte. Že byste ocenila? Že už jsem to ocenila. Jo, vy mě dáváte k těm chlapům, co něco umějí. No, mně dřív přišlo samozřejmé, že kluci dělají nějaké věci a přišlo mi takový normální. Asi jak holka jde na mis, tak mně přišlo normální, že kluci sekají zahradu. Kluci jde opravit boiler. Tak, no. Tak, ale to není normální. To že? Má každý jako mejdan. Přesně tak, přesně tak. A není to tak. No ne, ale to je tak zjednodušená představa, je. Že muž je jako montér. Montér. Opravář. No, jako, tak montér, tak když se řekne tak muž, tak vás nenapadne misák, napadne vás třeba. Ale ne, no misák ne, ale myslitel, vůdce, strateg. No, prostě a jste vlastně, si vzdychla. No. Já to, protože, jak říkám, mnoho let žiju sama a když mě napadne muž, tak teda se musím přiznat, že první, co mě napadne, zahradník, instalatér, opravář, ať mi jde upravit satelit, no, já to mám, jako, co je potřeba. Se zvědavě, jestli tyhle výroky projdou bez soudního řízení vůbec. Myslím si, že jo. A dneska, víte, co to je? Dneska je ta, jak se říká, přítelkyně s výhodami. Jo, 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 jo. A nebo přítel s výhodami. A říká se přítel s výhodami? Říká, no. Jo. Aby se neřeklo výhodný přítel, to je divný, že jo? Ty mě nikdy nebavili. Ty vás nebavili? Mm-mm. Jakým smyslu? No jako, protože výhodný přítel zní jako, že chodíte s někým, kdo se vás postará, bude vás hejčkat a vy ho nemilujete. Ano. Tak jsem to neměla nikdy. Ne. Ale jako, jak jste to říkal předtím, ty přítelkyně s výhodami. Tak to vím přesně, o čem mluvíte, jako že spolu třeba někdo jako se má rád a opravdu prožívá hezký vztah, ale nebydlejí spolu. Anebo ano, jako, ano. Tak to si dovedu představit, že to je fajn. No a to je takový trend, jako. No tak trend, tak jako víte co, tak jako tak spousty žen třeba žijou sami a nechtějí žít sami, to je nemůžete jako obviňovat, že chtějí. Já je neobvinil, no. Já jsem žádný ženy neobvinil. Dobře. Mě to tak jako přišlo. Se jako, nenechám že... tady smejkat, hele, od zejtřka. Já jsem žádný ženy neobvinil. A pokud ano, udělal jsem to proti své vůli a všechno odvolávám. Ale já mluvím o tom, že to je trend. Samozřejmě, že chápu, že některá žena je sama, i když by nechtěla, ale tak dále. Ale že ty mladší často říkají, že chtějí mít třeba dítě, ale nechtějí muže. Ne, to je blbost, to ne, no, ty mladší, to. Tak ty to říkají, protože to ještě nevěděli, ale já si myslím, že okolo té 50, když se někdo rozhodne, že třeba to takhle jde, tak už ví proč. Tak kolem 50 už ví všechno. To už toho ví víc, než je potřeba. No. A co tomu říkali, to musel být taky šok pro ně, ne? Nebo měli tušení? No, jedna už měla trochu tušení, jo. Druhá, tak a možná zase jim tím došlo, že některé věci, které jim připadalo, že ne, se jim vysvětlili, no. A vy jste ze Šumavy, říkáte? Ano, z takové malé vesničky v Pošumaví. Narodila jsem se v Sušici díky porodnici, ale pocházím ze Žihobec. Ze Žihobec? Ano.
Tam jsem ještě nebyl. To je škoda, tam je krásný kostel. A Šumava je celá krásná. No ale Žihobce jsou... Já neviděl jste film Doblba náhodou? Neviděl. Škoda, tak tam se to natáčelo. V Žihobci. Žihobci. Jak to víte? To jsou ty Žihobce. To jsou ty Žihobce. To jsou ty Žihobce. A jak to víte? No, protože tam byli filmaři. A napadl jim kvůli tomu sníh a nemohla dojet autem. No tak a teďko působíte kde? Teďka od toho roku 77 jsem v Praze, no. Ale jezdím do výchovného ústavu. Na Vysočinu, do svatého Jána pod Skalou, do rozhlasu a pak se ještě starám o papežská misijní díla. Takže to je a nemáte vy to ADHD, takový to, že jste moc aktivní? Asi jo, kdybych tehdy se to diagnostikovalo, tak si myslím, že... Že jste to dostala, že jo? A na Šumavu jezdíte teda občas? Jezdíme... A vy jste taková ta z té Šumavy, co ráno řezala dříví. Tak to jsi tam dlouho nebyla, ale a vždycky, když vidím nějaký lidi z té Šumavy, tak oni vždycky je popisují. My jsme po Šumavě, u nás není tak strašná zima. Ne? Ne. To je nahoře, my jsme po Šumavě, to je níž, takže tam... A řežání dřeva. Jo, ale tak to jo. A to dělám v práci s chlapci ve výchovném ústavu. Tam máme kamna, musíme si zatopit, nařezat dříví, naštěpat. Já myslím, že vezmete chlapce k vám domů a oni vám tam nařežou. To bychom taky mohli. Že se to tak dělá, tady no, ale... se naučíte, jak se řeže dříví v Pošumaví. A pak to... No tak vy to děláte hodně a ještě musíte jak si stihnout řadu těch svých povinností církevních, ne? No a tak... Stihnete to? Kolik vstáváte ráno? To záleží na tom, jak kdy, ale obvykle stávám 4.48. Já jsem myslel ráno. 4.48. No. 4, protože 5.30, když jsem v Praze, tak 5.30 máme mši svatou, na kterou já bohužel docházím často pozdě. Ale podívejme, sestra Anglika protože, řeší. Protože já jsem ten typ sova, takže já mám opravdu půlnoc v tu dobu, ale já překonáte to. Doufám, že... Ale řekněte, ale František je takový moderní, aspoň mě se to zdá. Ano, a ten můj patron, který mě se fakt líbil, tak ten vyhlásil druhý vatikánský koncil no jo, a jmenoval se Angelo Roncalli. Takže když mi řekli, prosím tě, Roncalli ne, to vypadá jako kdyby ti nadávali, tak jsem hledala který a přišla jsem na Angeliku. Takže jí řekli, Angeliku v žádném případě, mě řekli skvělý jméno. Jo, tak to tak bývá, že to tak bývá. Někdy projde a někdy ne. No a vy pracujete, nebo řada těch sester v nemocnici, máte nemocnici, že jo? Máme nemocnici, provozujeme nemocnici. Praze na Petříně, že jo? Praze pod Petřínem. Pod Petřínem. Ona je taková malá. Já tam byl, no. Teda podívat se jenom zatím. No, tam je hezky. Ne, to je krásný a krásný místo, že jo? Tak příště přijďte na kafe. Oni je přivezou asi, no. Tak lepší napřed přijít na kafe. No, ale je pravda, že tam se ukázalo, že ta péče těch řeholnic je často nenahraditelná, protože v řadě oblastí se to doslova vyžaduje, nebo se to požadovalo jako přednost, že jsou to řeholní sestry. Tak nás je tam maličko, nebo já tam teda nepracuju, to už bych nestihla. Ale nějaký duch tam zůstal, vlastně sestry tam byly, tu nemocnici i de facto postavili s velkou pomocí tehdy třeba Lukovicu, ale zůstal tam ten duch, jako je tam plno kvalitních civilních zaměstnanců, bez nich to pochopitelně nešlo, ale je tam ten duch, já si myslím, že to i tím, že je to malý, takže ti lidi se znají, není to jako takový ztracený kolos, pak je to i hezký místo, protože nám tam občas po parkovišti se prochází bažanti z Petřína a vypadá, jako když si je tam pěstujeme, nebo nám zajíci běhají až pod okna. No a to je možná všechno, protože vědí, že jste tam vyřeholní sestry. No, že já zajíce neviděl v Praze asi 300 let. No tak. Ten naopak, když já někam jdu, tak běží k vám asi, ale... Možná. Ne, ale tak ona sama, to postavení těch sester je tak jaksi proto jiný než to běžný civilní, i protože ty civilní pracovníci mají řadu ještě jiných povinností svých, ty sestry se na to daleko víc můžou koncentrovat. Tak snažíme se o to, ale pořád jako ty křídla pořád nešustí, jako ani ta zlatozář, jako zkoupila jsem si dole, ale neleštím pořád. A ještě teďko, to se taky nějak vyvíjí, prosím vás, ten hábit? Vyvíjí se. Jo? Tak to, ten náš první hábit, to bylo civilní oblečení sester vdov, protože naše první sestry byly mladé vdovy, po 30-leté válce ve Francii vznikly, že jo, takový ty ve finazových filmech, ty čepce, no tak to jsou normální čepce selek, to byly selský kroj a
protože tehdy církevní právníci, klášter byl jenom zavřený místo. A jo. Oni, aby mohli chodit ven, tak svatý Vincent řekne, to jsou prostě normální, obyčejné ženy. Naše první sestry taky bylo jenom společenství, prostě to nebyl žádný klášter, až po 25 letech skládali první slib. Ale jak se to vyvíjí, jako modernizuje se to trošku? A právě ten papež Jan 23. vyhlásil ten koncil a ten koncil to zmodernizoval, takže už to nemáme naškrobený, už tady nemám takový veliký límec, už se to líp pere, tady mám umělou hmotu, nemusím to škrobit. Prosím vás, co, když si to roztrhnete třeba? No tak mi to někdo musí zašít, já to teda neumím. No já bych jako šroubovákem něco spravila, ale zašívat já neumím. Ne. No ne, ale tak ono to vyžaduje nějakou speciální přístup trošku, že jo? Ne, to jsou normálně šaty. No já vím, že jsou to normálně šaty, no ale nedá se to tak jako lajdácky opravit přece. No tak naše švadleny jsou šikovný. To máte svoje? Máme svoje švadleny, nebo občas nám někdo vypomůže. Jo, no ale třeba ten... Závoj, to je závoj a tohle je čepec. Občas čepec. Někdo má dojem, že... Protože nejsme prostě svobodní, jsme pod čepcem. Ano, jste pod čepcem. No a to se taky vyvíjí, ne? To se taky zjednodušilo. Předtím to měli škrobený. No, abyste to nepřeháněli s tím zjednodušováním. Tak zase... Zjednodušování za 300, a pak nebudete k rozeznání vůbec. Za 300 let se to zjednodušilo, tak třeba zase za 300 let to se zjednodušit, to už se nedočkám. No a prosím vás, to vyhovuje. A teďko pak ještě ta církevní kariéra, tak že se stanete matkou představenou. A to už jsem byla 9 let, to je sama, byla už, to už je sama starost. To je, rozumíte, nejede výtah, musíte se o to postarat. Dneska nejede výtah, tak já zavolám. Já myslím, že ta matka představená jenom řekne nejede výtah. Ne, tak musí zavolat, vyřídit. Tak se třeba, víte, co se, nás je 27 ženských v jednom baráku a já, když jsem tam byla představena, tak tam bylo 640. Já vím, ale když matka představená, tak já pamatuju tu, a tam byla taková... Vás učila, ne? No, ne, ale tam byla taková hospodářka, taková bych řekl, a tam měla na starosti, když se něco, tam teda nebyl ví, tak když se něco rozbilo, tak to dělala sestra Jaromíra, no tak, ale matka představená, ta chodila po zahradě, no, a modlila je, se. Ne, to je generální představená. A vždycky jsme si oba pogratulovali a zase jsme šli. Tam má na starosti všechny domy, já jsem byla ta místní představená, co měla na starosti tady tohle všecko. No a že byste tam udělala třeba kariéru, nebo... Co je nejvyšší kariéra sestry? No ta svatost. No to máme stejný, ale jako myslel jsem ta církev. No já bych ráda dospěla do toho, že až jednou prostě ten život tady jako skončí, tak pán Bůh řekne, udělala si, co si mohla. Pojď dál. Ne, to je dobře, ale já myslel tu církevní. Matka představená je nejvíc, ne? No ale to bych jako nerada. Víc není ale. Nebo že byste byla nějaká vatikánská matka představená? Ne. U nás stačí ta generální představená. Generální představená, jako generální ředitel. Prostě. Asi tak, no. A generální představená, to je všech řádů? Ne, my máme, ještě dokonce náš řád má 7 generálních představených, my nemáme jako jednu na celém světě, ale máme 7 samostatných generálních představených. A jsou tam nějaké řevnivosti mezi těma řádama? Takový jako... Tak myslím si, že ta doba totality trošku pomohla tomu, aby nebyly. Protože je zavřeli dohromady do společných lágorů, do společných kriminálů, takže si myslím, že ta co byla, takže minimálně a my tady. Jsme za té totality taky spolupracovali. Já jsem pracovala v té nemocnici na Slupy, na interním oddělení a bylo nás tam 13 řádových sester, pak jsme zjistili, že tam i 13 členů KSČ a jeden kandidát, jako dohromady 13, takže to bylo 13. Takže jste byli dvě party na fotbal ideálně. Na ženský fotbal. Vidíte, to mě nenapadlo. A ten ráda hraju. Ráda hrajete fotbal? A to vy můžete vůbec? No já to hraju pracovně s klukama. Ale můžu i jinak můžu hrát fotbal. Teď že jsem dostala udělali? V Husinci, a to mě mrzí, dostala jsem v Husinci opravdu fotbalové rukavice, protože já ráda chytám v bráně, já jsem to neuběhala jako dítě, takže jsem dostala opravdu brankářské rukavice. Ale vy byste mohli postavit 11, to by byl hit. To by byla propagace církve. Občas sestry v nemocnici je volejbalový turnaj a tam za svý oddělení hrajou volejbal. No volejbal, jo, to je taková plážovka, ale fotbal. No plážovka, já jsem si tam vyvrátila prst. Jste moc vehementní. Co? A je něco, co vůbec nezvládáte, na co si musíte někoho vzít? To šití třeba. To šití? Maminka švadlena byla, ale bohužel. Říkala, že od dětství s tatínkem, za tatínkem s kladívkem, ale že tu jehlu teda... Nebo malování, to taky jako... Tam až když jsme měli v 9. třídě v té Praze pana učitele, který miloval moderní umění, tak tam jsem měla jedničku z kreslení. To se rozpilo ještě lépe. No a teďko ještě k tomu moderování. Vy, když děláte ty rozhovory, tak vy si vybíráte ty hosty, nebo vám je vyberou.
Víte, jsem to tady polila, vidíte to. ADHD. Jsem vám chtěl dát na toto triko a to by byl malé. To mi hned došlo, že to nejde. Jo, děkuju. Všimněte si, jak jsme kultivovaný pořad, že máme i ubrousky. Jo. Je to tak půl na půl. Je to tak půl na půl. Co je půl na půl? To moderování. Jo, to moderování. Vy odpovídáte ještě na předchozí otázky, abyste všechny stihla. Jste velmi pečlivá. Je to tak, někdy vám vyberou oni, někdy vy si vyberete. No. To... A někdy já si třeba vyberu a neschválí mi, nebo zase třeba to nevíde, že... Nebo to nejde, nebo ten člověk nebo to nejde, nemůže. Ten člověk nemůže. Ale to vás taky baví, ne? A tak tatínek mi vždycky říkal, když jsem byla malá, maminka mi říkala, obě ruce levý a budíš k ničemu, dej pozor na nic. A tatínek mi říkal, máš řeči jako palackej a budeš-li se živit hubou, tak si vyděláš hodně. Říká. No vidíte to, mě to neříkal nikdo. To je škoda. Mě říkali, buď ticha. To mi říkali taky. Taky, tak vás vítám. Já mám vítám. Na 68. rok, mám vzpomínky, matný tatínek vždycky říkal, buď ticho, mluví Smrkovský. Jo, to si pamatujete takhle. No to je krásný, ale tak je to krásný, že toho tolik zvládnete na druhou stranu za cenu toho, že stáváte 4,44? 4,48. 4,48, promiňte. Promiňte, že jsem to tak voříc. 4,48 každý den? Každý den ne, protože v sobotu, v neděli spím díl, anebo když jsem v práci. V sobotu spíte třeba až do kolika? V sobotu třeba až do 7. Až do 7. Čili bylo ženě válečka jako. Tak to víte, no. No, to je jasný, co v sobotu. A v neděli to musíte ráno na mši brzo? V neděli, ne, v neděli máme mši až v 10. Až v 10. To by se nehodilo mít ráno v neděli, ne, to je... No to je pravda. To máme slušně mši v 10, ale modlíme se už o 7. To se modlíte od 7 až do 10? Ne. To bych usnul. Ne, v 7 se modlíme, ale někdo se modlí už předtím, někdo vstává třeba dřív, naštěstí nemusíme všichni vstávat stejně. No to je taky důležitý. Někdo třeba vstává už ve 4, když ta pak do práce, já můžu vstávat až ty 4. Ono taky 40. Někdo nevstává, jenom se budí, víte? To já se nevzbudím, já musím, teda mě musí něco vzbudit. Takže teda... bych sama vstala, to by muselo být opravdu jako poledne, já jsem sova, no, takže. Jste sova? Hmm. Takže já, když potřebuju, jako si chystám to moderování, tak to si chystám většinou večer. No bude, no tak ráno já jenom hledím. Ale byli třeba spolu studenti, to já teda taky hledím, do 9 přemýšlím, co by se s tím dělalo. Já přemýšlím i o sobě, jestli vůbec má cenu, aby ten den pokračoval. Ale vím, že spolužačky třeba vstávaly jako brzo, ale to já nedokážu. Jakože se učili třeba od 2 ráno do 7 a pak šli spát. Hmm. To ne, to já se budu učit do těch 2 a pak budu spát. Naštěstí už to není tak, že bychom v tom klášteře museli jako dřív stávat všichni stejně, takže... Ne, že všechno umíme nebo víme, ale ty chyby, které my už jsme udělali, to máme za sebou. Jo, taky jo. Můžeme... A co je taková chyba, kterou jste udělali vy kdysi? Si myslíte jedna z důležitých? Řekněte, jak jsi dělal chyby. Jaký on dělal chyby? No jasně. Udělali jste takový malý doznáníčko, no. Největší chyba v moderní gastronomii podle mého názoru je... Je ve své podstatě ztratit se v tom provozu. Jo. Být prostě každý den v práci a chtít vytvořit něco a pak si vyčítat, že něco nefunguje. Jo. A to vás zevnitř sežere, když nemáte pak příležitost potkat dobrýho člověka nebo kouče, který vám řekne, hele, tohle funguje, tohle ne, zkus se na to kouknout trošinku jinak. My tím lidem ve své podstatě podáváme zkušenosti, ano, ale furt se snažím jim dávat jenom příležitost se pořádně rozhlédnout. No ale vy třeba ve vašem podniku to taky tak děláte? Hmm. Jakože se tak jako díváte, co funguje, co nefunguje? Já se právě občas moc divím, že cítím, že bych sám sebe potřeboval, abych se šel navštívit. Jo. Abych si sám ťuknul na ramena, jako běhle sám to, koukni si, tady tohle funguje, tady tohle. Mít odstup jako. Tak člověk se v tom samozřejmě ztratí, ale já jsem obklopený nádherným týmem, dobrými lidmi, kteří mi vždycky pomáhají, když něco jako nefunguje. A ono je to dneska těžký obor, to je konkurence velká, že jo? Mm. No, konkurence. Dobrá gastronomie by neměla být vnímána podle mě jako konkurence, ale spíš jako přidaná hodnota. Čím víc dobrých restauratérů... Je to
To pro občany jo, ale pro vás, myslím, pro ty, co to provozují, že to je konkurence, že těch podniků, který se snaží být dobrý, je hodně a vlastně, jakmile ta restaurace začne zaostávat, tak to hned pozná, ne? No ale tak vy to vyjmenováváte jako konkurenci a v tom vidím výzvu. Když naproti otevře člověk, který udělá fantastickou věc, lepší než já, tak si ji zkusím udělat líp než on. A už jo. Je to takový jako probuzující. No to je správný, to je takový optimistický přístup. Jde o to, jestli to člověk zmákne, že jo? Protože je řada oborů nebo řada specializací, kde to nedělá. V těch restauracích už to taky se tak různě. Vy máte jako italskou restauraci? Italskou. A specializujete se na to, že máte potraviny italské nebo teda ty suroviny? Je to důležité. Jo. My máme firmu, která nás zaváží, takže i ryby, to je taky Ital, který to zaváží, a pak je firma, která mě zaváží už 12 let. A ty mají výhradně potraviny jenom z Itálie. Jo. A je to důležité třeba ty špagety, aby byly italské? No je. Jako, a v čem se liší? V čem se liší? Jezdíte autem? Ano. Škodovkou se jezdí fajn? Ano. Ferrari se může jezdit líp? Po Praze ne. Po Praze ve Ferrari nedáte dvojku ani. Já nevím, já jsem ještě neměl příliš. Jo, já to proto vyhodil. Ne, sám to myslí, že je velký rozdíl v těch těstovinách. No, ale tak mě řekněte, jaký. Český, můžeš? Můžu? Musíš. To vy to máte takhle jako. No jistě mi na střídačku. Velký obchod, nebudu chtít jmenovat, ale jsou velké obchody, které teď dělají čerstvé ryby. Ano. Nádherná věc, jdete do obchodu, koupíte si pražmu královskou, vezmete si domů a jste spokojený. Ano. Já, co jsem se naučil od mámy, už nekupuju ve velkých obchodech, ale necháme si importovat přímo z Itálie. Rozdíl, velký obchod ty ryby šlechtí, je to farma, antibiotika, nezdraví, malý. A Ital je vede prostě čerstvý. Jako dělovený z moře. Přesně tak. A nedává do nich nic jako. Je to prostě jako hezčí. Dobře upečená roštěna, rib eye steak, od obyčejného velkého obchodu může být nudná a tuha. A pak může být samozřejmě welfare, kde to zvíře žije. Já vím, a to je dneska, když přijete do restaurace, tak oni vám popíšou dětství toho zvířete. No jistě. Aménu. Říkají, tahle ryba vyrůstala ve velké rodině, otec byl sumer. Tohle, a já vždycky říkám, když mě to neříkají, říkám, no vyprávějte o tom zvířeti, který budu jíst teďko, protože to není nikdy ideální. Oni, když vám vyprávějí takhle tklivej příběh, tak se vám to nechce ani jíst na konci. No právě. Chcete brečet nad tím, že zahynula, že jo? Jak na to jdete? Já rád používám přísloví, že naše krávy přijdou k řezníkovi úsměvem. Ty jsou šťastný a šťastný maso dobře chutná. No, šťastný maso dobře kuchtná, oni tam přijdou s úsměvem, nevědí, kam přišli. Jinak, čili je tam nějaká lest na ně a holky si myslejí chudák, že jsou někde na pastvě nebo něco a tam dostanou za uši, že jo? To je život, no. Jo, pak to skončí takovýmhle prozaickým sdělením. To je život. No, ale tak já jsem se to taky rozdíl v těch špagetách. Nevím, jestli můžu používat značky, asi ne, to se nehodí. Značky radši ne. To se nehodí. Ne, ale čem se liší jako ty italský, český? Voda a kukuřiční mouka. Jo. Je to základ dobrý spagety, je kukuřiční mouka a voda. Ano. Když používáte fantastickou divokou řeku. A jako na tu vodu, na špagety? No jistě. Na výrobu špagety potřebuji divokou řeku? No tak jako to je tak ta nejvyšší kvalita, kam se můžete dostat. Jo. Že už se nepoužívají filtrovaný vody plných antibiotika. A vy říkáte už, že antibiotika, to se vůbec říká. Antibiotika, pak jsem četl, že ve všem je antikoncepce, což na sobě cítím. Cítíte? No to cítím. Takový dvě sklenice vody a jsem úplně jako vyčerpaný z antikoncepce. Ale to se všude také říká, že to je plně, to tak opravdu je, že to tak je všechno zasažený těma antibiotikama. No tak naše, no tak skoro. Ale hodně jako jo. Naše voda je filtrovaná, takže co spláchnete se na... Filtrovaná je taky... Ale filtry nejsou postaveny na medicíně, jako ty filtry. No dobře, ale filtrovat, tak kdyby nebyla filtrovaná, tak budeme pít jako hroznou vodu. To bychom jí dlouho nepili. No dlouho ne. By jsme zemřeli po dvojím napití, jako. No ne, ale tak vy říkáte, voda z divoký řeky. Ano. To znamená, že já bych se vypravil někam pro vodu, abych vyrobil špagety. No vy nemusíte, to dělají lidi. Já vím, ale že to dělají lidi. A ověřoval to někdo? Je tam tradice přes 138 let u ty značky, co používám. No třeba 138 let lžou?
Vy jste pesimista. Ne, nejsem, jenom jsem jako skeptický. Mm. No ne, tak jako představa, jak jedu na kajaku a se dělá, jedu pro vodu na špagety, jako. A teď se to nabírá, jako do něčeho to natáhnou a teď s tím odjedou někam do té výrobny. A tam mají kukuřičnou mouku. Semolina? Kukuřice je z pohoří, kde je slunce. No. Vidíte to? Cítíte to? Musí to tak být. Ano. No, teda já bych tohle chtěl vyzkoušet, že bych udělal jedny špagety a druhý bych udělal ze smutného stinného nějakého údolí a k tomu bych dal prostě vodu, co smutně líně teče někde v říčce. Z vodovodu, hele. A schválně, a dal bych to Italovi, ať to udělá dvě špagety, schválně si bys to poznalo. To by poznal každý ten rozdíl. Každý by to poznal, já bych to tutově nepoznal. No. Rozdíl ano. Jestli k lepšímu nebo k horšímu, to už nemůžu soudit, no, ale rozdíl ano. Jo, čili tohle je důležitý. No a tak je pravda, že Italové v tom mají ohromnou tradici a je to tam takový náboženství skoro, ta gastronomie, že jo. Tak já o tom nepochybuju, že to jako dělají dobře, ale někdy se mi to zdá přehnaný, že to všechno musí být italský, původní. A ty řeky, jak říká. Mimo jiné ta ryba, když ji chytnou, jak no, to trvá, než se dostane tady na talíř. Mnohem díl, než si myslíte. To věřím. Mnohem díl. Čerstvě chycená ryba přijde v nejlepším případě na loď poslední den, když vyplojí. Pak jsou ty ryby vykuchané, musí se vyčistit do poslední kapky krve, to jsem sám zažil, aby se nechytla nějaká plíseň nebo nemoc, přesně. A pak ty vykuchané ryby přijdou napřed do velkých chlazených halí. Hal. Hal. Nebo křikujte ho hned. Slyšíte jako to? Denno-den. Pak ztratí nit. Tak počkejte, až se rozjede. Velký místnosti, tam se chladí, pak se samozřejmě ty ryby prodávají a pak teprve ta ryba je na přístavu, takže se musí ještě vyvíst v nejlepším případě letecky, což ale pak je drahý, to se dělá u těch hodně exkluzivních ryb, anebo pak jako u nás autíčkem, že přijede člověk dvakrát, třikrát týdně do Milána, velký rybí trh, naloží auto, zaparkuje u nás a my vybíráme. To se mi líbí, to se mi líbí, to ne. On přijede s tím autem plným ryb k vám? Ano. Vy si vyberete a on zase jde dál. No my si je převezmeme. Převezmete. No a tak to je u vás hned, ne? Když to nabere autem z toho trhu. Miláno, Praha nebo Mělník, no. 12 hodin. Ale. No, čili na tom trhu to koupí a za 12 hodin tady může ta ryba být. No ale ta ryba může být už 5 dní stará, než vůbec. To já se vždycky ptám, kolik je jí let. Ano. To já se, a nebo je zmražená, to vydrží a pak ji rozmrazej, že jo? A to není dobrý, no, nebo to ztratí ten půvab. Mražený ryby. Za mě není hezká věc, ne. No není hezká, no ale zase je lepší mít aspoň zmraženou, než nemít žádnou. Radši žádnou? Prosím vás, co kdyby vám došlo všechno takhle? Mně? No. Jsem šikovný, abych prodal to, co mám ještě. Jo, a co máte ještě? V restauraci nebo všeho? No, a v restauraci. Já děláme fantastický masa, ryby, výborný těstoviny, dobrá pasta. Jo. Jste si pochutnal. Já, to mě vždycky fascinuje. Já myslím, že to ještě posuzují jinak lidi tady a v Itálii, protože Italové, když jedí ty špagety, tak na to mají nějaký úplně jiný, jak to jedí od mala, že jo. Tak jsem zažil několikrát, že byl jako skandál, že to je duro, tvrdý nebo co a takový. A přitom mě se zdáli dobrý. Já jsem se právě dávil a on začal tam zvát. Gastronomie je filozofie a každý člověk má právo i vnímat nebo přijímat. Já mám v filozofii takovýho rychle se nažere, jako. Já mám úplně jako, mě zachvátí zvíře. Že knedlík ze šesti a vy jste spokojený. Ne, hlavně se najatně mi je dobře, jako. A já poměrně jsem nevybíjí. Já v tom chvatu ani nemůžu vnímat ty chutě. Já jím, jako abych žil. Já mám pocit, že zemřu, jestli se okamžitě nenajím. A mám jednu hnusnou vlastnost u jídla, jsem závistivý. Nedělíte? No neděli to jako. To já miluju u té, jak každý národ má svůj mentalitu u toho no. Stolování, tak ta česká hodně často pozorovaná miluju, jak se každý objedná svůj předkrm, svoje no. Hlavní jídlo, no. Párátkama tam staví ty hrady malinkatý. No já nestavím nikdo hrady, nemohl. Já se s tím druhým přestanu stýkat po dobu jídla. Ne, já to taky mám, no to je moje miška, jako. Vy necháte někoho ochutnat? Ne, já to klidně zaplatím, to jídlo, ať si ho dá, já mu ho zaplatím. A to je moje miska, to mám vymyšlený, já vím, jak to půjde za sebou, čím budu začínat, čím budu, kolem mi tam do toho hrábne, mám všecko, jako já si tam prožiju svojí mši svatou, to. Thank you.
A dělají to velmi rády partnerky, mužů kousek, já už vždycky jo, protože pak jsou diskuze, jestli ten vztah má hodnotu a cenu. Tak já už jo, a teď je bagr a rozhraje mi tu koncepci jako. A teď jedno bylo myšlené jako poslední, ona jde hned po něm. To si šetříte, to nejlepší no, nakonec. No ne, tak já mám nějaký traumata z dětství, v komunismu nebylo maso, tak poslední sousto musí jít maso. Jo, masa bylo asi tolikle a tadyhle byla přijat, tak to se jedlo nakonec jako úplně. No a teďko to mám, tyhle ty návyky a druhá věc je, že máte i ty koncepty, takhle půjde to, pak bude tohle, ono, no, ne. To jako když dojídáte rohlík, položíte ho, ona vám ho sní třeba, že ne? To je špatný, to bude. Kde je? To nemám ráda, to taky nemám. A já to taky, ale jí pak někdy udělám, no. Ale já závidím, anebo se dívám, co dostal a mám takový hnusný vlastnosti při jídle, jako. Ale já je přiznám. Já, to je hezký, to je. Já řeknu, závidím ti to. A nerad říkám, co si dám. Jakže neříkáte rád, co si dám? Nerad, když se mi zeptají, co si dáš, tak to nerad prozrazuju. A co vám teda přinesu? Ne, jako těm, jako co se ptají u stolu. Znáte to? Přece slyšíš, tam je číšník. No, no to už je pozdě. To už je pozdě. Ne, ale oni takhle s váma sedí, říkají, co si dáš. A říkám, nevím ještě. Nemám nějaký refleš, že mě to sežrali, nebo co? Je to vadný, já to vím. Já to pak řeknu až číšníkovi. Že bych se o špagety dal a já to. A on už jde pryč. Ale když se ptají lidi u stolu, říkám, nevím a ještě zvažuju a tak. Mám s tím problém, to mám jako při jídle, jsem nejhorší člověk na světě. Takhle při jídle, když mám hlad, jakmile dojím, jsem přesvědčený, že to bylo letos naposled. Co jsem jet? Jste se ho zbavila takhle jako? Šikovně. Jo? On si dělá na svým a vy na svět. Ano. Aha, jinak by byl... No to ne, ale... No tak 14 let nám to hezky šlo, viď? Vy jste to 14 let dělali spolu. Ne, 14 let ne. Tady v restauraci byl 6 let se mnou, pak 5 let si běhal po světě. A jak 5 let běhal po světě? Jel do světa, do Indie, na Aljašku. No to je pěkný, jako, kdo to platil? Peru, jako, Chile. No něco maminka, začátek, ale tam si... A vždycky jenom ty konce. Jo, a potom a pak byla, si tam něco viděla? Mami, nemůžu domů, potřebuju prachy, tak jsem musela zaplatit letadlo, aby se vrátil domů. Přemýšlela jsem, nechám ho v tom vykoupat, budu mít ještě chvilku volno, ale to tak máma neudělá, jasně. No tak když máma nemá, tak ale co ono? No tak máma vždycky nějakou, něco má, protože má právě to... Každá máma nemá vždycky něco. Ale jo, a máma má. No máma každá nemá. Jako na letenku třeba každá máma nemá. No byla taková hodně levná letenka, jsem tam stál. No ale tak vy jste byl někde po světě, vždycky jste si vydělal nějakou prací na to? Jo, to jinak být 5 let na studijní cestě je nádhera. Že jo. A on byl skromný, on nepotřeboval jako žádný velký peníze. Na letenku měl nějaký malý peníz taky a měl si vůbec peníze jako? Ale vy máte takový roupy, tahat si sem domácnost. Ale ještě počkejte, a vy jste takhle, když jste cestoval, tak jste se zaměřoval na restaurace, nebo to ne? To bylo takový všeobecný jako... Cestování pro mě je, nebo byla vždycky jako cesta sám sebe se trošku poznat, tak trávíte aha, pak čas jenom sám ze sebe. Pardon, a co jste zjistil? Základně sám. O mě? Že toho ještě nevím vůbec nic. Jo. Abyste to bral jako z hlediska toho, co víte, no tak to, když člověk takhle vyrazí, tak to zjistí rychle, ne? No jako hezký je poznat, že se člověk nestratí, i když se ztratil. Jo. Vždycky tam je, jako nahlad jsem neumřel, jak je vidět, takže... No naopak vypadá to, že to byla velmi úspěšná cesta. Dobrá cesta. Děkuju, pracuju na tom, ale víte, stres. Ne, ale ostatně máte pocit, jak vy se na to koukáte, na tenhle ten vývoj, nemyslím teďko mýtu, to už jsem tady probral mockrát, ale člověk s určitým odstupem, když na to kouká dneska, jak se ty mladí seznamují na těch sociálních sítích a tak to dále. To je strašný. Proč? Mně to přijde špatně, vám ne? No, není to dobrý, no, tak kde by se seznamovali, tak rozumíte, máte někam chodit anebo kliknout, že jo? No jo, ale je to všechno přece jako tak hrozně jako, že to není opravdový, že to není... Ne, tak počkejte, já takhle. Jsem teď byla nedávno v nějaký restauraci, tam přišly krásný 3 slečny a oni tam měli sraz s takovýma hezkýma klukama, který seděli za mnou a oni šli nejdřív na záchod.
a tam byly asi hodinu. Tam se prostě připravovali, fotili, dávali to všechno na no, ona dá selfiečko, že jde s Jardou no, a že je v kavárně. Právě a hodinu jim to asi trvalo, než k tomu stolu přišli. Už utek hodina života, to je prostě... No a když přišli ke stolu, si doj... Ne, tak to focení pokračovalo dál. Jo, oni se vlastně všichni vyfotili, že byli no. spolu a můžou jít domů, no, protože udělali... Přesně, přesně, tak to my jsme dělali úplně jinak, že? Ne, tak počkejte, jako kdyby za mě byl Facebook, tak já bych tam dal fotku a zůstal bych sám doma potom. Takže já jsem rád, že věci byly, jak byly. Tam na fotka furt bych čekal, jestli už se někdo ozval. No a žádnej klik, nikde nic. A to vás začne znervozňovat, myslíte na to pak i v noci. No ale tak to je doba to nese, to se tak vyvíjí, to se musí přijmout. A já vždycky říkám, že ty mladí se tím jaksi přirozeně baví, a když je nezabavíte asi líp. Asi no. Jo, tak je to, je to ale... tak, ale já jsem ráda, že mě to tak jako minulo, mládí. Minulo. Že my jsme si to užili, to mládí, tak jak to mělo být. Ale to já teda ano. Neříkejte, to říkají vždycky starý lidi, tohle, že tak ne, tak jako tak nejsme starý, ale mladí taky ne, že? No a kdo, no. Vždycky je dobrý mluvit hlavně sám za sebe, ale... Tak dobře, tak já. Vy jste přece... Jo. Že se tam jako děje možná protistátní činnost a tam byla jedna sestra, ona pocházela z Líšně, ona si vždycky narazila rádiovku, pochopitelně jsme byli všichni v civilu, narazila rádiovku a teď dala tranzistorák na plot a makala tam na zahrádce a když chodil kolem předseda uličního výboru KSČ po tomhletom udání, tak říkala, on, její synovec nějaký byl u dopravní policie, tak chodila a říkala, mladý je uvnitř, já tady furt musím dřít, nepřijede, jako aby to vypadalo. Strašila ho. A on jí pak chtěl, jestli by nešla do sociálního výboru. Na národní výbor, že na taková národní... jakože jo, starostlivá že... a tak. No. Jo, že taková kurážná a starostlivá. No, takže ta... No a jezdíte taky někam do zahraničí teď? Docela jo. Jo. Byla jsem i připravila takovou schůzku ekumenického setkání zasvěcených žen, to jsem byla v Německu, nebo s bratrem na dovolený jsme byli v Německu a ve Francii. Ne, já myslím ty církevní věci, jestli jsou takový ty aktivity. No to bylo ekumenický setkání zasvěcených žen, no. to byla, nebo byla jsem v Římě, potkala jsem se s papežem Františkem. Já taky, nepotkali jsme se, ale no, byl jsem. Tak já když jsem tam byl, tak on nebyl doma. Jsem. Tak to já jsem naštěstí měl, a teda podařilo se nám, že jsem nesla. A byste se tam nějak prodrala, že jo, nebo co? Asi tak trochu, protože máme slib milosrdenství a byl rok milosrdenství, pouť těch, co mají prostě jo. vztah k milosrdenství, tak jsem si říkala, někdo při té mši přece musí nést ten chleba a víno a tak dále. Pak se podařilo, že jsme ho ještě s naší sestrou Blankou takhle jako nesli ty obětní dary. Takže jste se k němu dostali. No, bylo to moc hezký setkání. No to věřím, to je krásný. No a to ne, byste neměla kontakt nějak, nebo? Bohužel. Že by mě protáhl po Vatikánu. Bohužel. Že by jsme zalítli do Sixtiny na chvilku. Tak tam se dá i ty bez něj. Já tam byl bez něj v průvodu, no. Ale tam moc... To byl průvod bezvýznamný, ale hezký to bylo. Ne, tam je to krásný, no. Že jo. Vždycky v Římě. A vnímáte to pořád Řím jako Řím? Pořád. Čo? Pořád, no. Ale ještě takový jako hlubší je Izrael. Jo, jako tam jste taky byla? Tam jsem byla už dvakrát, dokonce jsem byla v Jeruzalémě o Velikonocích. Jste taková rozlítaná. No. A když máte úplně volnost, jste vyspala, nemáte zrovna nějakou pracovní povinnost, je takový okamžik? Už tak 20 let nebyl. Nebyl, toho jsem se obával. To už nebyl 20. Já tam mám takovou frontu jako nevyřízených restů, takže... O to víc náš. Ale třeba občas si půjčuju knížky, takže jsem si půjčila kvůli francouzštině to číslo do nebe. Ale o to víc nás těší, že jste přišli. Takže po cestách čtu třeba. Ona odpovídává ještě otázku. Ale on ten pořad musí taky někdy skončit.